Na to, jaké novinky přinesly uplynulé dny, se můžete podívat právě teď. V sále Rožnovské Brylovky se konala už druhá beseda na téma energie. Tentokrát se zástupci města zaměřili na vyúčtování energií, smlouvy a složení cen. Vysoké ceny energií jsou problém, který trápí většinu lidí. Město Rožnov proto připravilo už druhou besedu, která tentokrát měla občanům více přiblížit problematiku vyúčtování smluvních vztahů s dodavateli energií i to, jak se vyznat ve složení cen. Dnešní beseda bude v podstatě o cenách energií, o smlouvách na dodávky energie, elektrické energie, plynu, tepla. Podíváme se více na to, z čeho se ty ceny skládají, čím jsou ovlivněné, nějaký vývoj těch cen. Podíváme se na vyúčtování cen energií, co na těch fakturách je, aby se lidé mohli trošku lépe v tom zorientovat. Právě pro občany, kteří potřebují pomoc nebo poradit s vysokými cenami energií, byla v Rožnově zřízena energoporadna. Ta v rámci městského úřadu funguje už od listopadu loňského roku. Od té doby, co jsme energoporadnu zřídili, tak zaznamenáváme určitý posun, protože energoporadna byla zřízena v době největší, řekněme, energetické krize, tak ten zájem byl veliký. Pak začala další vlna velkého zájmu při zřízení dotačního programu Nová zelená úsporám, kdy se dveře u nás netrhly. Teď to trošku jako ustoupilo ten zájem, ale pořád je. Poradna je lidem k dispozici po telefonické domluvě každý pracovní den. Případně je možná i rada prostřednictvím telefonického hovoru nebo e-mailu. Lidi, když mají pochybnosti, tak se nebáli na nás obrátit. Buď to budeme schopni sami pomoct poradit, v případě, že na to naše odborné znalosti nebudou stačit, tak jsme schopni je odkázat na příslušné odborníky, kteří jim poradí, a ať už se to týká nákupu energií, energetických opatření nebo věcí s tím souvisejících. Příští beseda se bude zabývat otázkou energetické úspory v bytových domech a je v plánu na 21. března. Letos uběhne 50 let od kolaudace frenštátských skokanských můstků na Horečkách. Město před lety vytvořilo fond, který měl financovat rozvoj této lokality. Zastupitelé se nyní zabývali otázkou, na co se peníze z něj použijí a zda je jeho existence vlastně ještě potřeba. Vážené dámy, vážení pánové, jsem přesvědčen o tom, že peníze, které vkládáme do fondu Horečky, jsou nyní mnohem více potřeba dole ve městě, kde občané žijí a pracují, než na Horečkách, kde maximálně si zajdou o víkendu odpočinout. Na posledním frenštátském zastupitelstvu se mimo jiné řešilo další fungování fondu Horečky, který vznikl v roce 2012 a původně měl existovat pouze 5 let. Já jsem řekl vlastně své osobní přesvědčení, které dlouhodobě zastávám v této otázce. Myslím si, že peníze, které jdou do Horeček, by byly účelněji vynaloženy kdykoliv jinde ve městě. A to je vlastně to celé, o co mi tady šlo. Fond dle mého názoru měl smysl určitě v počátečních letech, nicméně nyní s jeho existencí nesouhlasím, ale kolegové na to mají odlišný názor a to plně respektuji. Do fondu přispívá město Frenštát pod Radoštěm společně s obcí Trojanovice a je určen především k rozvoji lokality. Za mě je důležité hlavně upravit to schodiště, abychom zpřístupnili tu lokalitu. A k tomu, k té opravě toho schodiště, potřebujeme ten fond, za kterého chceme dofinancovat do dotační spoluúčast. Stavební povolení máme vydáno. Máme i nějaké okolní aktivity s tím vymyšlené, což je třeba naučná stezka těch skokanských můstků, kde chceme, aby veřejnost viděla, že to nebyl jenom Jiří Raška, ale že to byl pan Parma, že to byl Kuba Janda, že to byli i jiní skokané, kteří se zapříčinili o tu osvětu, o tom frenštátu v celém světě. Na jednání zastupitelů se probíralo také noční osvětlení skokanských můstků. Řeším to už, dá se říct, od listopadu loňského roku a chtěli bychom, aby se tam nastavil automatický systém, který by ten můstek v noci vypínal. Ono nemusí svítit celou noc, ono stačí, když nám to bude svítit, dejme tomu do 12:30 a potom třeba zase od 4:30 ráno. Je to zase takový monument toho frenštátu, který nám připomíná, máme tady skokanské můstky a bylo by škoda to úplně vypnout. My máme zasmluvněné ceny energii, takže pro nás to není obrovský finanční náklad nechat to ve stávajícím stavu. Město v současné době jedná také o převzetí projektu Muzea Jiřího Rašky, které by mělo vzniknout po rekonstrukci věže skokanského můstku.
Ve Frenštátě se vyhlašovali nejlepší sportovci Novojičínského okresu za minulý rok. V rámci slavnostního večera proběhlo také ocenění nejúspěšnějších sportovců a kolektivů města Frenštát pod Radoštěm za rok 2022. Frenštátský dům kultury hostil v minulém týdnu slavnostní vyhlášení ankety nejúspěšnější sportovec okresu Nový Jičín za rok 2022, kterou každoročně pořádá Česká unie sportu. Historicky se o městě Frenštát říká, že to je město sportu, takže pro mě a pro celý Frenštát si myslím, že tato událost je významného charakteru. S ohledem na to, že Česká unie sportu chtěla tuto akci zaštítit městem Frenštát u nás v kulturním domě, není to poprvé, je to už opakovaná akce. A jsme za to rádi, protože tím zase vyjadřujeme tu podporu sportu ze strany města. Absolutním vítězem této ankety se letos stala frenštátská rodačka Klára Ulrichová ze skokanského oddílu TJ Dukla Frenštát. Vůbec jsem to nečekala, popravdě. A znamená to pro mě určitě poctu a motivaci do budoucna a takové to vědomí, že je tady spousta lidí, kteří mě podporují a sledují tento sport. Jsem na ní svým způsobem hrdá, obdivuju ji za to její píli, snahu, i když vím, že to má opravdu těžké. V letošním roce maturuje, takže skloubit vlastně skoky, tu sportovní kariéru, ještě i se studiem, má to opravdu těžké a klobouk dolů. Během večera se také vyhlašovali nejlepší sportovci města Frenštát pod Radhoštěm za minulý rok. V kategorii děti a mládež do 17 let byla oceněna nadějná plavkyně Tereza Baláčová, která v loňském roce získala na olympiádě dětí a mládeže 3 medaile. Loňský rok se dařil, hlavně v letě na letní mistrovství České republiky žatstva na 50-metrovém bazéně. A v zimní sezóně se taky dařilo, sice netolik, ale dařilo se. Nejlepším sportovním oddílem se stali florbalisté FBC TJ Sokol Frenštát pod Radhoštěm. Myslím si, že úspěšná byla hlavně mládež a tou nejúspěšnější kategorií byli dorostenci, kteří zvítězili v Moravskoslezské lize a to dokonce bez jediné porážky, bez ztráty jediného bodu. Takže to byl velký úspěch. V kategorii dospělých získal ocenění závodník na handbajku Pavel Dětský. V rámci ankety nejúspěšnější sportovec okresu Nový Jičín za rok 2022 byl oceněn také Ondřej Závodný z TJ Frenštát pod Radhoštěm. Rožnovské Téčko rozjelo na podzim loňského roku sérii lektorských pořadů pro žáky základních škol. V rámci kurzu animace vyhlásilo také soutěž o nejlepší animovaná videa a v minulých dnech už stihlo odměnit i vítěze. Vzdělávej se a tvoř, tvořením se vzdělávej. To je motto lektorských pořadů Ahoj školo, které pro žáky základní škol připravuje Rožnovské Téčko. Teďka na jaře začíná druhý běh a rozšířili jsme nabídku o 4 nové kurzy a opět se pohybujeme v oblasti hudba, animace a výtvarné umění. Mezi nejoblíbenější kurzy patřila v prvním běhu animace. Workshopy probíhají tak, že každé dítě si přinese svůj nabitý mobilní telefon a já se snažím jim ukázat, že můžou vlastně ve svém volném čase místo sjíždění nějakých sociálních sítí dělat něco užitečného, jako třeba animovat. V rámci workshopů uspořádalo Téčko soutěž o nejlepší animované video. První a druhé místo získali žáci ze základní školy Vídecká. Tvořil jsem to vlastně z Lega, no a jako trvalo to celkem dlouho, protože ta animace jako je na konci jakoby už dohromady krátká, ale jako když to fotíte, tak to trvá strašně dlouho. V tom videu se dělo to, že se setkali prostě nějací superhrdinové a jeden padouch a ti proti sobě bojovali. Výlet do profesionálního animačního studia pak vyhráli jako kolektivní cenu osmáci ze základní školy Sedmikráska za 2 animovaná videa Jožinova past a Kostíci. My jsme to tvořili na telefonech pomocí stativu. Z vrchu a fotili jsme několik snímků. Jeden náš kamarád jako spolužák přinesl pastičku na myši, tak jsme si první s ní hráli a pak jak jsme měli jet na ten workshop té animace,
tak jsme ji vzali sebou, že uděláme něco jako souložnou pastí a tam to vlastně celý ten nápad vznikl. Holky napadlo, že bychom mohli udělat z nějaké, když tvarovací hlíny nebo nějaké hmoty, udělat vlastně kosti a postavit z toho kostru a udělat k tomu nějaký ten příběh ještě. Mezi jarní novinky programu Ahoj školo patří výtvarné obrazy Tajuplný les, výtvarné modelace Hmyzáci v akci nebo hudební pořad Jak maluje orchestr. V Rožnově letos spouštíme již 6. ročník rožnovské seniorské karty, která je určená seniorům, kteří jsou starší 65 let a jejím cílem je vlastně udržovat seniory aktivní, tak aby se zapojovali do různých akcí, vzdělávacích aktivit, anebo právě byli jenom součástí toho běžného života, který se děje ve městě. Aktuálně jsme ve fázi, kdy hledáme partnery, kteří by mohli nabídnout například slevy nebo služby, které by právě ti seniori v rámci té rožnovské seniorské karty mohli využívat. Může se jednat například o slevy na kulturní akce, do různých center, do kaváren nebo na různé aktivity a služby, které právě podnikatelé nabízejí. Takže kdyby někteří podnikatelé, kteří jsou na území Rožnova, se chtěli tímto způsobem zapojit, můžou se přihlásit do 19. března u kolegyně Hany Cábové na e-mailové adrese hana.cabova@rožnov.cz. Z dnešních zpráv je to vše. Těším se na viděnou u nového regionu, který v premiéře odvysíláme zase ve čtvrtek.